Čau, jsem Šurejka a dneska další video se začal pokračovat na Instant Crab Smaky. Dneska jsme s Makinou si říkali, že bychom se konečně mohli podívat na ty ostrovy, které se spavnuly přímo nad náma už před pár nějakýma dílama. Vlastně nad náma máme dva velký ostrovy, který je tamhle nějaký ten ledovej a tamhle nějaký ten džunglovej, což si myslím, že ten se Makině bude určitě víc líbit. Rozhodně. Věřím tomu, že jo, protože no, Maky a džungle, tak to je taková ta klasická dvojka, že jo. No. Doufejme, že se nám tady i něco ještě novýho třeba spavne během tohohle dílu, protože by to bylo celkem fajn, nebudu lhát, ale musím říct, že se nám tady už během toho, co jsme tady ještě s Makinou chvilku hráli, my jsme chvilku s Makinou těžili, bohužel se nám nepodařilo získat ani jeden diamant, docela nás to už celkem jako začíná štvát, nebudem lhát, protože jako mít, kolik máme vůbec těch diamantů, máme jich strašně málo, že jo? My žádný nemáme, teď máš krumpáč toho. No máme jiný krumpáč, no. No, okej, okay, no, tak toho fakt máme málo, no. Já jsem chtěla dělat aspoň nějaký, sorry, zapla jsem to, ono jak je to na tím, tak to vždycky zapnu. Chtěla udělat aspoň enchant, že jo, a ono nic. Ono prdlajs prostě, no. Prostě nemůžeme ani ten podělaný enchant udělat, no. Je to taky fakt jako složitý. Nicméně, ale co jsem chtěl říct, sám tady teda během toho, co jsme tady teda těžili, stalo to, dvakrát se to teda stalo. Stalo se to, že v podstatě instantně nějak najednou jste spavnul event, že explodujou všichni mobové. Ale my jsme si teda mysleli, že to teda úplně to něco jiného. My jsme si mysleli, že když je zabijete, tak jako explodujou a všechno kolem nich, ale takhle to není. Ono to je tím stylem, že oni sami prostě jenom vybuchujou, jo. Prostě já jsem k němu tady potom třeba k tomu medvědovi prostě přišel a on prostě neustále furt jenom stále vybuchoval, jenom jako on sám, takže žádný bloky nevybuchovaly, což díky bohu za to, že se nám to tady třeba nějak neponičilo, ale on furt neustále jenom vybuchoval. Co je, Maky, mám tady krabíka, který si tady tancuje, už jo, ne. Tady máš jednoho a tady pak máš druhýho. Prostě moji stejí takhle hezky tancujou. Možná nechceš udělat krabí farmu? To bychom mohli, Steve. Jenom ten, ne, já ti dám Steve, prosím tě, mám normální skin. No, ne, Steve. Maky je se nějak Google a má tam prostě, že se jmenuju Steve a že mám i jiný skin, no, to je trošku taky divný. No, jako krabí farmu klidně můžem udělat. Ale chceš a serem tam všechny krabíky, všechny barvy. Spíš mi řekni, jak je chceš rozmnožovat. Já to nevím, ale to mi vůbec nevadí, když tam budeme mít všechny, je tak jak tancuje, koukej. No právě jak tancuje. Když tam budeme mít všechny barvy, tak vůbec se nemusíme rozmnožovat. Jako bylo by to fajn, nebudu lhát, no. Jenom jako prostě problém je to, že já nevím, třeba jestli by to vůbec šlo nějaké rozmnožovat, třeba kdyby tady byla jako možnost získat třeba žížalu, jo, nebo co takový, jo. Tak bych jako pochopil asi, jak bychom je mohli rozmnožovat, no ale to je jedno. Tak či tak, už vím, co asi budeme dělat i příště, protože už jsem přišel na to, jak si udělat nějaký ten obojek na ty pety. Jo, vím, že my jsme tady o tom několikrát mluvili, že bychom si chtěli právě ochočit nějaký zvířata, tak už jsem na to přišel, stačí, když máme 4 kůže, tak si uděláme v podstatě takový obojek, kterým můžeš právě někoho ochočit. Takže si myslím, že by to mohlo být potom fajn. No prosím tě, Maky, kam teďko jdeš? Řekni mi to. Já jsem chtěla jít na tenhle ten ostrov. Ostrov? Počkej, jaký... No tady jaký... nahoře. Jo, počkej, ale to jsou ty orkové, ale my jsme teoreticky... A my jsme tam totálně... nebyli. Tady na něm jsme nebyli, no to je pravda. Ne. Tak na něj můžeme taky zajít, i když teda ty orkové si se teda půjdou po nás, ale vlastně můžeme z nich získat aspoň nějaký ty emeraldy a podobně. Takže... No, to by bylo právě fajn. No, to by se celkem hodilo. Vodu mám, po případě si beru radši druhou. Dobře, já tam teda nějak se teda takhle dostanu a nějak to teda zkusíme teda prošátrat, to je trošku vykradem. Velká šance by byla, kdyby tam byly i diamanty. No, to by bylo docela dobrý, nebudu lhát, jako, možná by se tam mohli objevit. Doufejme, že jo, jako jo. Je, Maky, už slyším nějaký divný zvuky tam. Jo. No, tak tam udělali jak... nějakou platformu, abys jak... tě mohl spavnout, jo, prosím. Jo, jak prasata taky zase, no, prostě je to hrozně divný. OK, hele, typ makoušek na Steva, ano. To je prostě tak divný, že se jmenuju jako teďko Steve, nevím proč. Ale jsme tady, to jsou ty jejich brány, kterýma kým musíme tady nějak... Čum, tady je, tady už je. Ahoj. Vítám. Jo, tady se bagnul. Dobře, hele, tak se mě zničíš, už já mám tu, mám sekerku dřevěnou. Já mám sekerku. Dobře, nebo já jdu ze strany, jo? Ježišmarja, jak se tady prošel, vždyť tam jenom jeden malý blok, teda dva bloky. No, na jednu stranu on je možný, že on je jako jeden blok velký, jo? Ale teď nějaký ten šaman. Šamane, to, počkej. Šamana já jsem zabíjel.
Dobrý, protože já jsem mu nemohl dát žádný damage, to je trošku divný, ne? Ono to bylo taky buglý, jakože to všechno přišlo. Jo. Yeah. Jedním hitem? OK. Zabijem, dobrý. A nepadá z nich nic. No nic, což je celkem právě. Ale nezůstali iron. Maky, mám fire scale nějakou věcičku. Já myslím, že budeš mít diamant. Ne, ale vím, že když bychom získali ještě jeden ten fire scale, ano. Nějaká ta věcička, tak můžeme udělat speciální kosu, nějakou ohnivou, víš? Já jsem se na to právě zrovna dneska koukal a to by bylo celkem fajn, kdybychom si mohli udělat, tyjo. Tak schválně, no, hele. Jsme tady spolu, já to zničím. Jo, určitě. To není. Moje jsou je kdyby, hele, čestka, počkej, ještě spamner, zničíme. Tady je taky čestka. Čekaj, bože můj. Běž do ajzlu, já to chci jenom zničit, ježišmarja, dobrý, konečně. On jak kdyby mě furt odhazoval. Ježišmarja, kolik oni tady mají těch stejků, tady mají nějaký dračí stejky, bože. My už jsme nějaký získali, já už nějaký v čestce mám. Aha, a mám emeraldy, jo, prosím tě. Ježiš, on má i luk tady, ježišmarja, a ježiš, tamhle ten má bombu. Bombu? Bombu! Co? Jak jako bombu? Ježiš, tohle to je bombusáč normálně. Na jednu stranu Maky, nediv se, že jsou pomalí, jsou tak velký. Jo? Takový vlastně je to Shrek, že jo? Shrek! Dobře, normálně dneska bojujeme lidi se Shrekama, jo? Těch Shreků je tady trošičku víc, no, bohužel. Tak, zabijeme všechny. Dobré, tady máš ještě českou lednu. A... Oh, ice scale. Na dynamit. Na sobě. Chceš pomalý? Jo. Možná bys ho mohla zabít, ne? Nebo můžu zapálit, škoda. Ale tak toho tady moc teda jako neměli, nebudu jako říkat, že bychom tady mohli jako sehnat víc věcí, ale bohužel no. Ale teda musí se nechat jako moc hezký výhled, tady mají. Jako to fajn, jo, to hodně jo. Hezky, že tady úplně hezky vidíš, tam dokonce i vzadu vodopád, tady máš dokonce takový divný, nevím co jsi, a jako mega hodně vody, ale tamhle možná by mohla být nějaká velká průrva. Počkej, já jdu za tebou, já si hlavně musím teďku najíst. Jo, nějaká velká průrva by se tam mohla najít, jo? Jo, tamhle vypadá, jako kdyby byl nějaký kráter. Jakože hodně toho tady vidíš z tohohle toho místa. Nedivím se. No, Maky, dotaz na tebe, prosím tě. Aha. Nenašla jsi tady někde, náhodou v těch čestkách, nějakou věc, která... Kam se slezeš, ale za tebou? Jo, tak sorry. No, ty proč slezeš dolů? Pojď sem, ježišmarja, nechod furt někam. Tohleto jsi si někde nenašla. Červený ne, ale mám bílej ice. No, já taky právě. Já vím, že bílej už jeden máme v čestce. Jestli ten ice k něčemu bude, to teda nevím, to zjistíme když tak potom dole, ale ten červený, když bychom našli dva, tak můžeme udělat právě nějakou tu kosu. Takže by to bylo celkem fajn, kdybychom ještě jeden samozřejmě minimálně našli, no. Nic, hele, já skáču dolů, přímo pod náma je voda. Dobře. A jdem se dostat teda teďko na ty další lokace, což jsou tam ty dva další ostrovy, tak skvěle, tam najdem něco lepšího. Je, Maky, tady obří průrva! Jo? Jo, jak hovado, když teda jako nevím, jestli tam teda něco extra najdem, ale je tady taková ta klasická Minecraftová průrva, když prostě chodíš všude kolem. Chápem se. Ježiš, bere žravoci! Maky, utíkej! Kde jsi? Maky, pomalu, ale jistě se dostávám na ten ledový ostrov. Super. Ty krásu, ani nevím, jak to mám teď jako vlézt, nebudu tady si něco namlouvat, protože já fakt jako nevím. Hele, žeby? Ne. Žeby, je tady stup? To má vendo, já no jo, se tak bojím. To musíš to přežít. Nebo počkej, já tě portnu a můžem to tady prohledávat oba dva, jo, hele. Pojď, už jsme tady teda spolu, hele, my se dávaj pozor, ať nikam nespadneš, jo, je to takový teda kluský jak sviň. A že by tady něco? Já nevím, jako co tady máme hlavně hledat, tady takový věžičky. A hele, tady možná vstup, konečně, je tady voda. Ono někam vede. Počkej, kam to vede? To je čestka. Čestka. Mám ten druhý fire scale, super. Paráda, takže Maky může mít tu speciální kosu. Ok, to je super. Jo. Je tady jinak ten, ne aquamarine, no jakoby takové ten, to světlo prostě, jak jo, máš těch, u těch guardianů. No ale já si myslím, že jinak tady teda ve finále vůbec jako nic není. Co jinýho? Fakt? Maximálně tady nějaká ta věžička, tak si říkám, že by možná mohlo být něco v ní, ale pochybuju. No, tam nic teda není. To byla fakt úplně zbytečná cesta, krom teda toho, že máme teda ten fire scale teda, no. Tak já padám zase dolů a jdem ještě do té třetí věže
a uvidíme, co tam jdem. Tak, Maki, a teďko už jdeme teda na ten poslední ostrov. Prosím tě, jak se tam k tomu chceš dostat, když tady máme všude ty orky pod tím? Já nevím, prostě asi teďka tam jako odsaď stav nahoru. Ježiši. Pozor, žalok. Tak já se vystavím nahoru a pak si udělám rovnou příčku k ním. Jo. Ježiš, nízká gravitace. Má event, že nízká gravitace. Cool. Já jsem se lekla, jak to udělalo ty partikly a ten zvuk okolo mě, jakoby. Jako vůbec se ti nedivím, jinak ale je to celkem fajn Co to? Oh, počkej, já padám dolů. Dobrý. Proč najednou jsem vybouchnul, jak kdyby? No, nevím, hele, já tady zkusím se prokopat k těm orkům. Nebo k těm šrekům, tudy dolů, protože podle mě tady musí mít něco... Do prdele voda. Počkej, oni tam nahoře jsou taky ty orkové, to tak jako vypadá a oni po mně možná něco házou. Hážej. Maki, tohle bude boj. Bez agace. Jo. Jo, to vypadá, jak kdyby to byl nějaký hrad v oblacích a jo, je to fakt nějaká jejich základna, tyjo. Mě zajímá právě, jestli tady náhodou dole něco není, když tady jsou i oni. Možná, jestli právě jako nepadají právě ze zhora, právě jako tam dolů, a proto tam dole u nás jsou, víš, jak to myslím? Já nevím, ale přijde mi divný, když tady máš tu, jejich, nevím, tu divnou, ty partikly prostě červených a no, se. No. Ale vypadá to, že tu nic jako není. Portuže. Tak, podívej, jsme tady a musíme teda tam k ním, jo? Takže já si tady udělám takovouhle malou cestičku, tady můžu proskočit, ale už jsou tady, už je tady hned zatím nějaký týpek, nějaký archer, takže nejdřív je velký pozabíjíme, pak to zjistíme, nebo chceš rovnou lootovat? Ne, rovno koukej. Dobře, mám další ten fire scale, takže je taky paráda. Jo, tady mám ten, ničím ten jejich spawner, podle mě tady nikdo není. No, tady mám týpka jedno ještě, pozor. Určitě, já, další se spavnul. Určitě tady bude ještě jeden potom, který po mně házel ty TNTčka, nebo co to teda bylo, jo? Určitě nějaký takovýhle bude. Možná jestli tady takhle někde nahoru, schválně, možná jsem tady něco slyšel. Jo, je, tady je Maki, tady je, pozor. Ježiš, jo, tady mám taky, na té věži onem. Jsou. Jeden, dobré, dobrý den, pane, dobrý den. Tak, zabiju vás. Tady, máte dokonce i nějakou zase, ne, dvě čestky dokonce, já jsem chtěl říct, jo, jednu čestku. Jo, mám taky, počkej, hele, celkem dost železa, ještě nějaký, je nějaký kostičky pro pety mám. Kostičky, jo, to se bude hodit určitě, je ice scale mám já zase, nějaký maso, jasně, ještě tady mám druhou čestku, o, emeraldy, zase ten fire, co to je, Ježiš, scale. Ježiš, tam je ten tvůj, co, jo, Steve Bachara, vy si Bacha, jo, je tam ten. Steve, ne, počkej. Já padám dolů, no ne, padám dolů, ale kurňa, jak se mám odsud dostat? Kurňa. Já bych se chtěla dostat sem, ale nevím. Jo, jak. Chtěla bys? Jsem teďko schodil nějakýho týpka s dynamitama, dobrý. Teda jako čekala jsem, že tady bude být čestek, jako upřímně nic moc, hlavně tady mají furt samý dračí maso. Hele, mám, no, ten tak... tvůj ohnivej. No, díky, to už říkám asi po pátý, že ho mám. No já taky už jako. Mám jeden emerald a 9 lapisů, nevím. Ne, já mám 2 fire! Když já jsem si to nevšiml. No tak paráda, čím víc, tím líp. Bacha, na tebe tam furt čeká s tou bombou, jo? Tak... Jo, to jsem ho viděl, tady mám ještě teda nějakou jednu česku, zase mám tady nějaký další jídlo. Hele, na jednu stranu, buďme rádi, že máme jídlo. Jo, jo, to je máme, pravda, taky jako máme hodně special. Hodně masa máme aspoň. A hodně special. No jinak to teda vypadá, že tady už asi teda spíš se nic nenachází, což je teda fakt škoda. To je to takový chudý. Jo, přesně. Ale máme aspoň to nebylo těžký. Věci. No, že to určitě. Já teď ještě vylezu do věže, jestli náhodou se něco nachází. Hele, čestka. Aha, tak tady jsi už byla, dobře. Ale je tady nahoře jeden týpek, který má právě u sebe ty dynamity. A zničil mi druhý meč. Jako co to je, Maki? Dobrá, tak jo, já padám dolů, jdu spadnout hezky do vody zase a jdem si zkusit vycraftit právě nějaký teda ten novej meč, nebo prostě tu věcičku, co tu teda jako teda ve finále bude a rovnou teda zkusím i právě tu věc z toho ledu, na to jsem hodně zvědavej. Já už jsem teda tady u nás doma, chceš portnout? Ne, já jsem tady taky. Dobře, aby se ale tak řeklo. Já ti dám věci tady jako na teda něco s tím, ne, to dám. Tady nic nemám. Prostě tamto, co jsem dostala, tak budeš mít tady, jo. Jo, dobře, hele, vem si kosu a běž jí ho zkoušet. Schválně, já jsem zvědavej.
Běž sekat seno, ne? Já jsem fakt zvědavej, jaký to bude, jestli to bude dávat třeba nějaký efekty nebo něco takového. Že tam to není jako napsaný, viď? Jako, že zase kolik to dává. No, právě, to je to, mě bude totálně na jednu stranu. Krabíka zabíjet nebudu, co budem zabíjet? Zkusíme toho žraloka, co tady vždycky potrebuje. Ale ten nebude hořet, kdyby náhodou. Aha. Tady ve vodě. Když je ve vodě, dobrý. Maky. Jdu něco najít, Vendo. Ok, jo, já mám ledovou sekeru, nebo sekeru, kosu. No, překvapivě, když to je ice. Ty krá, no tak jako logicky, no. Ale cool, máme ledovou. V podstatě, Maky, my jsme teďko jako voda a oheň, to jak máš ty no, ráda, no, viď? Nehoří to. To je trapný teda jako. To je trapný, viď, ale nehoří to. Ale jako v celku dobře, měla jsem to na dva hity, takže jako asi bude dobrá. Sice nevím, kolik by to dalo za meč, ale můžem se na ně kouknout, jak to říct, v noci. Jo, to by šlo, no. Škoda, že tam to i zároveň neukazuje, kolik to teda dává damage, no, to by bylo celkem jako možná lepší, ale... To je pravda. Co už, no. Takže máme ledovou a ohnivou, velmi dobré. A nemůžeme z toho ještě něco vytvořit? Já se schválečko kouknu, co tady vůbec máme za nějaký ty speciální zbraně. Ha, tady, Dragon Axe. No, dobře, kdybychom měli ještě dračí ty kosti, tři, tak můžeme vytvořit speciální dračí sekeru, která bude mít jak na jedné straně, tak i na, no, i na té druhé straně právě daný věci tady z těch věcí, jo, třeba jedna bude ohnivá a druhá bude ledová. Takže jestli někdy seženeme dračí kosti, tak se nám to třeba podaří, no, ale teď jenom kdy, anebo kde spíš sehnat dračí kosti, no, to bude ještě vtipné. Máme nové lampy. O, tak super. Ok, lidi, já myslím, že tady to dneska můžu ukončit. Prohledali jsme tři ostrovy, které se nám teďko tady nově spavnuli. Příště bychom se možná už pomalu, ale jistě mohli teda zkusit kouknout možná na ty auta nebo nějaký další nějakýhle věcičky nebo na ty pety. Na to jsem taky zvědavej a uvidíme, co a jak dál. Třeba se nám tady ještě něco nového spavne, no. Tak zatím mějte, čus. Čus.